V Opatovicích se v pondělí 12. listopadu v podvečer procházel kůň. Nebyl však sám. Doprovázel ho lampionový průvod, který na stejnojmenné akci mateřské školky doprovázel svatého Martina. Před začátkem už tradiční akce mohli děti i rodiče ochutnat martinské dobrůdky. Vítání svatého Martina na koni má už téměř desetiletou tradici. Organizuje ji mateřská školka a zdálo by se, že je tato krásná podzimní akce určená především dětem navštěvujícím školku v doprovodu rodičů. Jak se však zahrada školky v odpoledních hodinách začala plnit, ukázalo se, že tradice je už záležitostí celé obce. Je to tak? Je to akce, kterou pořádá mateřská škola. Nejen pro děti a rodiče mateřské školy, ale pro celou veřejnost, pro Opatovice i pohřebačku. Zveme rodiče i děti. A vlastně tuto akci navštěvují i děti, které už mateřskou školu absolvovaly. Takže tady vlastně máme nejen děti, které momentálně chodí do mateřské školy, ale už i absolventy a samozřejmě jejich sourozence, rodiče, prarodiče. Scházíme se tady takhle každý rok. Děti i rodiče si krátili čas čekání na koníka ochutnáváním martinského cukroví a zahřívali se horkým čajem. Když pak klisnička Sněženka dorazila, začal tradiční rituál. A čeká mě velká, dlouhá, těžká cesta. Tak co kdybyste mi na tu cestu zaspívali? Od školky se pak vydal lampionový průvod a doprovázel Martina přes celé Opatovice, kolem hřiště a končil na Dubovce. Koník je ze Ždánic a jmenuje se Sněženka. Připravili jsme pro něj za prvé písničku, abychom ho uvítali, spíš tedy pro Martina, a pro koníka jsme s dětmi nakoupili mrkev. Lampionový průvod, a to už je také tradiční cesta přes Opatovice, kolem hřiště a v centru, kolem centra Opatovic a končíme na Dubovce. Zde se děti s koníkem i se svatým Martinem rozloučili a poprosili o sněhovou nadílku. Mateřská školka patří v obci k pořadatelům tradičních akcí a nás zajímalo, které další nás čekají. Tak nejbližší akce, kterou připravujeme, je rozsvěcení vánočního stromu. Tato akce proběhne v neděli 2. prosince kolem 17. hodiny a samozřejmě zveme nejen děti, ale rodiče a všechny občany Opatovic, pohřebačky, aby si s námi přišli zaspívat koledy a ochutnat adventní dobrůdky. Zbývá dodat, že kamery Opatovické televize budou i z těchto zmíněných akcí pro vás natáčet reportáže.